Předhodové zpívání v Hruškách zahájilo hodovní slavnosti plné vína, zpěvu, folkloru a krojů. I když se zpívání díky nepřízni počasí muselo přesunout na menší prostor pod střížky, dobrou náladu účinkujících ani návštěvníků to nijak nepoznamenalo. Jaký je program předhodového zpívání? Dnešní předhodovní zpívání je záležitostí mužského sboru z Hrušek. Jako hosty jsme si pozvali hrušecká děvčata, mužský sbor z Mikulčic, z Mutěnic, ženský sbor z Lanžhota, Štyřbab z Dolních Bojanovic, a Voničky ze Šardic a teď za mnou hraje dětská cymbalová muzika z Lužic. Kolik členů má mužský sbor z Hrušek? Stabilně nás kolem 13 členů, s tím, že sem tam se náš počet zvýší podle toho, jak bývalí členové nebo takoví ti napůl profesionálové nebo profesionále mají čas nebo nemají. Kolik písní jste si připravili? Máme připravené 3 písně, protože necháváme prostor především našim hostům. Klasicky jaký verbuňk, potom jako uvítací píseň, vrtěnou, kterou budeme společně s hrušeckými děvčaty zpívat a tančit. A na závěr budeme všichni snad, podle toho, jaký bude program, teda se dodrží ten plánovaný, tak potom ještě zpívali mužáci, jako hromadná píseň. Na jak dlouho program plánujete? Plánovaný byl dneska na 2 hodiny, přibližně, ovšem počasí nás vyteklo, takže program bude improvizovaný a uvidíme, jak nás to bude bavit, zda si to rovnou nepřetáhneme do besedy a neskončíme nad ránem. Uměleckým vedoucím mužáku z Hrušek je pan Josef Smetana. Letošní rok je pro sbor velmi významný. Letos slavíme 25 let vlastně od založení mužského sboru, takže jsme si pozvali i takové jako dobré přátele, s kterými to chceme oslavit. Pozvali jsme i bývalé členy mužského sboru, kteří už s námi jako nějak často nejezdí, ale sem tam se i přidají. Pan František Tichý je jedním z prvních členů sboru. Jak vzpomíná na začátky? Kdo vlastně tu tradici založil? No, tak to vzniklo tak nějak trošičku živelně, protože tady byl takový známý folklorista, pan inženýr Blažej, a bohužel před těma 25 lety zemřel, tak jsme se dali nějak dohromady a na tom pohřbu jsme mu zaspívali a od té doby už se jako scházíme, ale ta tradice toho mužáckého sboru v Hruškách je mnohem delší, protože už někdy v historických zápisech ze schůzí Sokola, když připravovali nějaké vystoupení, nějakou besídku, tak už tam bylo v programu zaspívají mužáci a bylo to z roku 1920. Takže 100 let, ne 25.